pole, bahno, mráz a traktor, který prostě nejede. Socialistické zemědělství si zasloužilo spolehlivé stroje. Jenže realita byla jiná. Dnešní video je o 5 traktorech, které se zapsaly do paměti, ne jako hrdinové, ale jako noční můra každého traktoristy. Pokud tohle téma znáš z vlastní zkušenosti nebo od táty, napiš to do komentářů. Četl bych každý jeden. A jestli tě tohle baví, přihlas se k odběru. Jede se. Bylo to krátce po konci druhé světové války. Československo se drápalo z trosek, pole zarůstala plevelem a koňský potah nestačil na obnovu zpustošené zemědělské krajiny. Nová politická moc slíbila zázrak, industrializaci venkova a moderní stroje pro každé JOZD. A právě tehdy v brněnských závodech Zbrojovka se zrodil první traktor s obrovskými ambicemi, Zetor 25. Na papíře to vypadalo lákavě. Dvouválcový vznětový motor o výkonu 25 koňských sil, provozní hmotnost kolem 1900 kg, 4 rychlostní stupně vpřed a 1 vzad. Pro zubožené poválečné zemědělství to byl teoreticky revoluční nástroj. Konec závislosti na koňské tažné síle a začátek průmyslové éry přímo na orné půdě. Jenže realita přišla rychle a brutálně. Prvním a nejpalčivějším problémem byl chladicí systém. Dvouválcový motor pracoval permanentně na hranici svých tepelných možností, a to i za relativně normálních podmínek. Jakmile traktorista vyjel na těžší půdu nebo začal táhnout pluh za horkého letního dne, teploměr šel prudce nahoru. Přehrátí motoru nebylo výjimkou, bylo každodenním pravidlem. Konstruktéři navrhli vodní chlazení, ale objem chladicí kapaliny byl dimenzován příliš optimisticky. Motor se přehříval ne proto, že by byl špatně navržen, ale proto, že výrobní plán zkrátil prototypové zkoušky na minimum a reálné testy v polních podmínkách fakticky neproběhly. Druhý chronický problém žil v palivové soustavě. Vstřikovací čerpadlo první série trpělo nepřesností výroby. Výrobní tolerance byly příliš velké, takže dávkování paliva bylo nerovnoměrné válec od válce. Projevovalo se to výpadky motoru za chodu, hustým černým kouřem z výfuku a alarmující spotřebou nafty, která při plném polním zatížení dosahovala až 10 litrů za hodinu. Pro JZD, která dostávala pohonné hmoty na přídělový lístek, to byl doslova ekonomický výsměch. Převodovka první série nebyla o nic šťastnější. Synchronizace řazení neexistovala. Traktorista musel při každém přeřazení přesně odhadnout shodné otáčky motoru a převodovky, jinak riskoval okamžité poškození ozubení. Po několika stovkách provozních hodin se příznaky opotřebení začaly hlásit nepřehlédnutelným skřípáním. Oprava převodovky v polních podmínkách znamenala minimálně 2 dny těžké práce, s bídným nářadím a s náhradními díly, které do závodů dorazily se zpožděním celých týdnů. A přesto Zetor 25 se vyráběl dál, protože alternativa neexistovala. Každý traktor, byť poruchový, byl pro JZD lepší než žádný. Traktoristé se naučili přežívat, vozili s sebou kanistr vody pro chladič, znali každý kus polní cesty, kde motor může chvíli oddechnout a opravovali stroj přímo na mezi. Byl to tvrdý, fyzicky vyčerpávající vztah, ale byl to zároveň skutečný začátek české traktorizace. Uprostřed 50. let se v brněnském závodě Zetor zrodila velká myšlenka. Kolektivizace zemědělství v Československu nabírala na obrátkách. Stovky JOZD dostávaly novou půdu, ale potřebovali výkonnější stroje, než jaké nabízel skromný Zetor 25. Odpovědí měl být Zetor Super 50, 4válcový vznětový motor, výkon 50 koňských sil a ambice pohánět socialistické zemědělství do zcela nové éry. Na zemědělských výstavách vypadal impozantně. Větší, těžší, silnější, 4válec o výkonu 50 koní měl zvládat ty nejtěžší podmínky. Hlubokou orbu, vlhkou jílovitou půdu, práci na svazích. Plánovači v Praze se radovali.
Konečně traktor, který obstojí vedle sovětských strojů. Jenže ještě předtím, než první série Superů dorazila na JZD, se ukázalo, že výpočty a realita mluví jinými jazyky. Plán říkal 50 koní. Převodovka to nesnesla. Nejzávažnější slabinou bylo hnací ústrojí, konkrétně spojka a převodovka. Při konstruování čtyřválce inženýři výrazně zvýšili točivý moment oproti předchozímu dvouválci, ale přenos síly zůstal z velké části odvozen od starší a slabší konstrukce. Výsledek byl předvídatelný každému, kdo znal základy strojírenství. Ozubená kola převodovky jednoduše nevydržela nárůst zatížení. Při tvrdé práci, zejména při brzdění motorem na sestupu s těžkým přívěsem plným obilí, docházelo k praskání zubů a zablokování celé převodovky. Oprava v polních podmínkách byla téměř nemožná. Ani samotný čtyřválcový motor se nezachoval bez problémů. Byl sice výkonnější, ale chladicí soustava zůstala navržena s minimální teplotní rezervou. Za letních žní, kdy traktory pracovaly 12 až 14 hodin denně bez přestávky, se motory přehřívaly podobně jako u prvního Zetoru 25, jen s tím podstatným rozdílem, že opravit čtyřválec bylo násobně náročnější a dražší. Spotřeba nafty za těchto podmínek přesahovala 12 litrů za hodinu, což pro plánovitou ekonomiku s přidělovanými pohonnými hmotami znamenalo vážnou a těžko omluvitelnou zátěž. Hydraulický tříbodový závěs, který měl být jednou z technických předností Superu 50, přinášel vlastní trápení. Hydraulické čerpadlo pracovalo spolehlivě jen v úzkém rozsahu provozních teplot a tlaků. V chladném počasí, a česká jara umí být krutá, systém reagoval pomalu nebo vůbec. Traktoristé pak museli nářadí zvedat ručně pomocí mechanických zarážek, což bylo fyzicky vyčerpávající a zdlouhavé. Hydraulika, která měla práci ulehčit, se stala dalším zdrojem každodenního stresu. Super 50 byl dokonalým produktem své doby. Stroj navržený pod tlakem výrobních plánů a politických proklamací, ne pod tlakem inženýrské logiky a terénních testů. Vyráběl se přesto, protože kolektivní zemědělství potřebovalo stroje za každou cenu a výrobu zastavit jednoduše nešlo. Traktoristé ho proklínali, mistři v opravnách ho znali nazpaměť. A přece naučil konstruktéry Zetoru leccos o mezích, které se překračovat nedají. Zkušenosti z jeho selhání se přímo promítly do spolehlivějších modelů příštích let. Konec 60. let přinesl do závodu Zetor v Brně novou vlnu konstruktérského nadšení. Normalizace sice dusila politiku, ale ve fabrice seděli lidé, kteří se skutečně snažili posunout českou techniku kupředu. Jejich odpovědí byl Crystal, traktor s uzavřenou kabinou, prosklenými stěnami ze všech 4 stran a moderním designem, který se vymykal všemu, co tehdejší socialistické zemědělství znalo. Vypadal jako budoucnost. Kabina byla skutečnou revolucí. Velká skleněná okna, odtud ostatně jméno Crystal, poskytovala výhled, jaký traktoristé v poli nikdy nezažili. Pod kapotou pracoval čtyřválcový vznětový motor o výkonu přibližně 65 koňských sil. Hydraulický tříbodový závěs sliboval snadnou obsluhu nářadí a celkem slušný počet převodových stupňů pokrýval většinu polních situací. Na papíře šlo o stroj, který měl přepsat pravidla provozu na JZD na papíře. V poli byl Crystal jiný příběh. Největší ranou byl elektrický systém. Kabina přinesla víc spotřebičů než kdykoliv předtím. Osvětlení, přístrojová deska, stěrače, ventilace. Vše záviselo na instalaci navržené s typicky socialistickým optimismem ohledně kvality konektorů a kabeláže. Kontakty oxidovaly po prvním podzimu, kabelové svazky se třely o hrany karosérie a zkratovaly. Traktory zhasínaly uprostřed pole, stěrače nefungovaly za deště a kontrolky svítily, i když neměly. Elektrikář na JZD se po příjezdu Crystalu stal nejzaměstnanějším člověkem v celém obvodu. Druhým problémem byla samotná kabina. Paradoxně to, čím se Crystal nejvíc chlubil.
pryžové těsnění oken a dveří fungovalo přijatelně v prvním roce. Poté začalo degradovat a s ním přicházel prach, studený vzduch i voda. Traktoristé na podzimních podmáčených polích kroutili hlavou. Jejich moderní kabina připomínala průvan v rozbitém chlévě. Koroze se zakousávala do ocelových rámů oken a stroj, který měl vypadat reprezentativně ještě po 10 letech, po 5 vypadal jako nalezený v příkopě. Hydraulický systém Crystlu byl ambicióznější než u předchůdců, ale ambice a spolehlivost jsou dvě různé věci. Čerpadlo mělo tendenci ztrácet tlak při dlouhodobém zatížení, zejména v kombinaci s přehřátým olejem po několika hodinách práce. Obsluha tříbodového závěsu se stávala nespolehlivou. Nářadí se pomalu spouštělo samo od sebe nebo odmítalo jít nahoru v nejméně vhodný moment, třeba uprostřed obracení na souvrati těžkého, podmáčeného pole. A přesto Crystal nebyl jen prohra. Motor pracoval spolehlivě, výkon byl reálný a kabina, i se všemi svými nedostatky, posunula pohodlí traktoristů na úroveň, jaká byla ještě před 10 lety nemyslitelná. Problémem nebyl záměr, ale exekuce. Socialistický výrobní systém uměl vymyslet inovaci, ale nedokázal ji dotáhnout do kvality, kterou si zasloužila. Crystal zůstal napůl hotovým snem, krásným zvenčí, frustrujícím zevnitř. Znal si Crystala z JZD nebo z doslechu? Jiskřila tam elektrika tak, jak se říká? Napiš to dolů do komentářů. Zatímco Zetor psal svůj příběh v Brně, na druhém konci republiky, v slovenském Martině, se rodil jiný projekt. Závody těžkého strojárstva, ZTS, měly ambici dodávat velkým státním statkům skutečně výkonné stroje. Ne traktor pro malé JZDC, ale průmyslový gigant s turbokompresorovým přeplňováním, schopný zvládnout tisíce hektarů v jediné dlouhé směně. Výsledkem byl ZTS Turbo a rovnou přiznejme, že název byl tím nejlepším, co na něm bylo. Stroj byl na svou dobu impozantní. Šestválcový vznětový motor s turbokompresorem vyvíjel výkon přibližně 160 koňských sil. Hodnota, která v kontextu tehdejšího socialistického zemědělství představovala výjimečnou sílu. Pohon všech 4 kol zajišťoval přilnavost i na mokré těžké půdě. Na státním statku, kde se oralo v 1000 hektarových blocích bez přestávky, to byl na papíře přesně ten stroj, jaký centrální plánovači potřebovali. Jenže turbína je citlivá bestie a socialistická vesnice na ní připravena nebyla. Turbokompresor byl technologickým srdcem ZTS Turbo a zároveň jeho největší slabinou. Přeplňování bylo pro traktory v ČSSR novinkou 70. let a s ním přišly problémy, na které vesnické opravny vybaveny nebyly. Turbína vyžaduje čistý olej a stálý tlak v mazací soustavě. V podmínkách státního statku, kde se olej měnil, až bude čas, a vzduchový filtr jednou za celou sezónu, ložiska turbokompresoru vydržela zlomek plánované životnosti. Po odstavení motoru navíc turbína ještě několik minut dojíhala bez přísunu maziva. A tato zdánlivá maličkost ji pomalu, ale jistě ničila. Mazací soustava trpěla podobně. Šestválcový přeplňovaný motor kladl na čistotu oleje nároky, které v polních podmínkách ČSSR jednoduše splnitelné nebyly. Filtrace byla konstruována pro ideální podmínky, ne pro realitu plnou prachu, vlhkosti a nedbalé obsluhy. Olej se kontaminoval rychle a jeho výměna si žádala znalosti, které většina opravárenských čet na státních statcích prostě neměla. Ke všemu byl ZTS, turbo mimořádně žíznivý. Spotřeba nafty za plného zatížení přesahovala 25 litrů za hodinu, tedy hodnotu, která zatěžovala i statkový rozpočet. Dalším problémem byla samotná hmotnost stroje. STS Turbo vážil přes 6 tun a na podmáčené jarní půdě zanechával hluboké koleje narušující strukturu ornice do hloubky, ze které se půda vzpamatovávala celé roky. Agronomové varovali, ale plán byl plán, termíny orby se neposunují. Náhradní díly pro turbokompresor se navíc v ČSSR obtížně scháněly.
S prasklým kompresorovým kolem nebo poškozeným ložiskem turbíny si vesnická opravna neporadila. Stroj pak stál klidně celé týdny, zatímco pšenice na polích čekala. Z TS Turbo byl ambicióznější než cokoliv, co Československo na polích předtím vidělo. A právě v tom byl jeho základní problém. Byl příliš složitý pro systém, který ho měl provozovat. Turbo potřebuje disciplínu, čistotu a pravidelnou péči. To jsou 3 vlastnosti, které socialistické plánování a přetížené venkovské opravny nedokázaly spolehlivě zajistit. Výkonný stroj ve špatném prostředí. A to je vždy nejsmutnější druh selhání. Pracoval si na státním statku s turbotraktorem? Napiš dolů, co se dělo, když turbína vypověděla službu. Čekám v komentářích. Na začátku 60. let přišel Zetor s myšlenkou, která zněla skvěle. Unifikovaná řada traktorů. Jeden konstrukční základ, sdílené díly, standardizovaná výroba. Menší stroj pro malé JOZD, větší pro státní statky, ale všechny ze stejné konstrukční rodiny, servisovatelné kdekoliv ve stejných opravnách se stejným nářadím. Zetor 3011 byl tím nejmenším členem té rodiny. A jako nejmenší člen nejlépe ukazoval, co celou rodinu trápí. Dvouválcový vznětový motor o výkonu přibližně 35 koňských sil, provozní hmotnost kolem 1500 kg, hydraulický 3bodový závěs. Skromné, ale na pohled funkční. Zetor ho dokonce exportoval do západní Evropy, belgičtí i britští farmáři si ho kupovali. A to v době, kdy socialistické výrobky na západ moc necestovaly. Takže co bylo vlastně špatně? Všechno, co jsi musel zažít na vlastním těle. Doslova. Začneme tím, co každý pamětník zmiňuje jako první. Spojka. Pedál unifikovaného Zetoru byl tvrdý způsobem, který překračoval hranice normálního fyzického komfortu. Řidič musel při každém přeřazení vynaložit sílu přibližně 25 kg na pedál. A to opakovaně, desítkykrát za jedinou pracovní směnu. Po 8 hodinách v poli bolelo lítko tak, že traktoristé přicházeli domů s výrazným kulháním. Ženy v JOZD, které sedaly za volant rovnocenně s muži, to nesly obzvlášť těžce. Inženýrský důvod byl prostý. Tlačná pružina kotouče spojky byla záměrně předimenzována kvůli obavám z prokluzu při přetížení, ale plná cena za toto rozhodnutí doléhala přímo na těla řidičů. Hydraulický závěs byl dalším slabým místem. Čerpadlo bylo podkapacitní pro nástroje, které se k traktoru standardně připojovaly. Těžší radličné pluhy nebo kultivátory s větší pracovní šířkou. Při poklesu hydraulického tlaku se nářadí nezvedlo do potřebné výšky a traktorista musel na souvratích improvizovat ručními zarážkami. V kombinaci s tvrdou spojkou to znamenalo, že každý obrat na konci záhonu byl drobnou fyzickou disciplínou, opakující se desítky a desítkykrát za den. Dvouválcový motor přinášel ještě jeden chronický nešvar – zvýšený příkon motorového oleje. Při opotřebeném motoru, k čemuž docházelo rychle kvůli tehdejší kvalitě provozních olejů, spotřeba překračovala půl litru za hodinu provozu. Traktoristé proto vozili zásobu oleje v kabině jako samozřejmost. Zimní startování bylo navíc kapitolou samo o sobě. Dvouválec v mrazu hluboko pod nulou odmítal chytit bez přiložení otevřeného plamene ke sání nebo bez horké vody nalité přímo do chladiče. Každé lednové ráno na zamrzlém poli bylo s unifikovaným Zetorem skutečnou zkouškou trpělivosti. A teď, když jsme prošli všech 5, od prvního poválečného Zetoru přes Crystal se zkratující elektrikou až po slovenského turbogiganta, vyvstává otázka, proč o nich vůbec mluvíme. Ne proto, abychom se smáli lidem, kteří na nich pracovali, ale proto, abychom si připomněli, co se stane, když výrobní plán nahradí inženýrský rozum. Každý z těchto traktorů byl upřímným pokusem. Každý zklamal z jiného důvodu a každý nesl na sobě přesný otisk doby, ve které vznikl. Který z těchto 5 by u tebe vyhrál titul nejhoršího? Hlasuj dolů v komentářích. A jestli tě tenhle typ videí baví,
Přihlas se k odběru. Vychází tady pravidelně. Díky, že jsi dosedl až do konce.